Donesl jsem si pomůcku. Víte, někteří zbožníci donesou pomůcku třeba Biblii, ale mně stačí takovou malou věc, kterou každý z vás se dneska dostali. A je to taková milá pozornost kuchyně, nebo těch, kteří nám připravovali, protože nám chtěli nás vybavit na cestu. Těžko bychom asi obstáli bez jídla celý den. Potřebujeme trošku přijmout něco do těla. A vím, že třeba někteří z vás dokonce dneska ještě jedli marmelády a různé konzervy, co ještě vybavila maminka, ani se nemohlo sníst. Ten, který nás má rád, nás vždycky vybaví na cestu. A protože jsme přišli všichni za naším pánem nebo i za naším otcem, tak i on nám chce vložit ne do našich batohů, do nějakých igelitových sáčků, ale do našeho srdce jedno úžasné slovo. A ani to není slovo, je to přímo jistota, protože pán říká, já jsem s tebou. Pojedeme domů, možná to setkání dneska končí, ale jak všichni znáte, nekončí, ale má to právě začínat. To nadšení, které třeba jste si tady jako načerpali a trošku jste se, bych řekl, nabili, to máte přinést do svých rodin a to je nesmírně těžké i do svých společenství, všude tam, kam nás pán pošle. A tak se možná někdo lekne, řekne si, tady to bylo perfektní, ale co doma? A pán Ježíš nám také říká, nebojte se. Nebojte se, já jsem s vámi. Víte, kdybychom do něčeho šli jenom ve svých schopnostech a jenom skrze své schopnosti říkali si, já stačím jenom na to, na co mám schopnosti, tak vlastně ani Boha nepotřebujeme. Klidně si asi můžeme říci, že nikdo nemá na to, aby to zvládl třeba dneska už večer doma, nebo ve svých společenstvích, všude tam, kam ho pán pošle. Ale je opravdu důležité se spolehnout na toto Boží slovo, ale pozor, to nestačí říct, tak já vím, pán je se mnou, je to v pohodě, ničeho se nemusím bát. Aby toto slovo platilo, respektive abychom mohli zakusit také ve svých životech, tak se musíme nejdříve, a to je vždycky na prvním místě, vydat Bohu. Odevzdat se mu. I když jsme to třeba udělali možná už několikrát během těchto dní, zkusme to udělat nejenom za chvílečku při té dnešní mši svaté, odevzdat se Bohu, ale odevzdávat se Bohu každý den. Každý den znovu a pak se skutečně můžeme spolehnout, že pán půjde s námi do všech našich záležitostí, do všech našich situací a že se stane něco také i s naším národem. A když to nepůjde s naším národem, tak věřím, že to půjde s našimi rodinami, s našimi farnostmi nebo společenstvími. A kdyby to nešlo ani s těmi našimi farními společenstvími, tak věřím, že to půjde s námi, s každým z nás. A tak o to v té chvíli ticha poprosme. Pane, díky za tvé slovo, kdy nám říkáš, nebojte se, já jsem s vámi. Děkujeme ti, že můžeme s tebou počítat, že můžeme na tebe spoléhat. A tak bychom ti, pane, chtěli uvolnit také své srdce, aby jsi v nás mohl působit. A tak znovu ti odevzdáváme sami sebe a prosíme tě, když půjdeme někdy bokem, nebo se zastavíme, nebo sejdeme z cesty, tak prosíme tě, nedopusť, abychom tam zůstávali dlouho, ale už teď ti dáváme dovolení, aby s námi pohnul na tu správnou cestu. Prosíme tě o požehnání pro všechny ty, s kterými dneska budeme, abychom jim donesli tvou radost, tvůj pokoj, tvou lásku, kterou jsme tady načerpali. Amen.